dobře cítili a aby se vám tady líbilo, tak samozřejmě klavír je usazen, someliér je tam připraven. Někoho napadlo takový debilní název, ŽENY, VÍNO, ZPĚV, VÍNO tam. ZPĚV, dobře, klavír, možná, že ZPĚV bude. A jsou tady ty akty. A prosím vás, dívejte se na to, přemýšlejte o tom, co vidíte, hlavně si to užijte. A jsou to Jan Maňaska a Jan Davidra. Poprosím, kdyby k nám přišli, byste poslali autory. A určitě to nejsou autoři, kteří to dělají, protože by nebyl, že by byl nedostatek pornografického materiálu třeba na internetu. Určitě to dělají z jiného důvodu.